pekle. Dopředu půjdeme po té cestě. Tam jdeš. Tak běž. Jak to? Thank you.
Co máš? No, pojeď ke mně. A pěkně, jako si jela teď. Cože? No. Tak běž, jdeme tamhle, hele. Tamhle nahoře, jak jdou ty sloupy. Tak tamhle to vepředu je vejfuk. Tak. Tamhle nahoře jsou štítary. Celý v kouři. A tamhle vzadu je peklo, co jsme byli bruslit. Thank you.